Dobrý den, jmenuji se Pavel Dušek a vítám vás u návodu k vyplnění přehledu k vašemu daňovému přiznání k uplatnění nároku na vrácení spotřební daně z tzv. Zelené nafty. Náš formulář už známe a potřebujeme k němu vyplnit přílohu přehled o nákupu a spotřebě vámi používané pohonné hmoty. Dole na liště přepneme na přehled a vidíme všechna zelená pole, která jdou vyplnit. Všechna ta pole jsou komentovaná, to znamená, zase se necháme vést. Zapíšeme označení pohonné hmoty, 6místný číselný kód, to znamená zapíšeme obyčejnou naftu 27 10 40. Zdaňovací období bude srpen 2015, za které podáváme samotné daňové přiznání. Víme, že z minulého měsíce, z toho července 2015, převádíme 550 litrů například. A už zapisujeme další nákupní doklady, které proběhly v srpnu 2015. To znamená datum toho nákupu, číslo dokladu a výši toho nákupu, to znamená, kolik jsme nakoupili v daném měsíci. Dáme 1000 litrů a vidíme, že přehled už s tím počítá. Máme k dispozici 1550 litrů. Uplatněný nárok bude, řekněme, 500 litrů a ostatní spotřeba 200 litrů. Tak, přehled všechno započítal, už nechal i zůstatek na příští měsíc, stačí tedy vyplnit jenom datum podpisu a odpovědnou osobu. Takto vyplněný přehled stačí už jenom vytisknout, podepsat a spolu s daňovým přiznáním podat u správce daně. Ať se vám daří, přeju vám krásný den a nashledanou.